Ještě před měsícem pan premiér říkal, že odvolání pana ministra Bartoše nevidí jako cestu k nápravě digitalizace stavebního řízení. Všichni jako jedna parta drželi ministra Bartoše, dávali mu ty odklady. Faktický důvod k odvolání ministra Bartoše je, kdyby měl sebeúctu dostatečnou, měl odejít sám dřív. Ale ten způsob provedení, pokud si někdo buduje takový odlesk sám sebe, obraz sám sebe, že on je ten slušný, morální profesor, mírný, který ale říká věci na rovinu tak, jak mají být, tak tímto způsobem opravdu to zrcadlo, do kterého tedy se snaží Petr Fiala dívat, aby mychom pak viděli ten odraz, tak je plné pavučina prasklin teďka. Skutečně tam vidíš to, že on nediskutoval dopředu to možné odvolání některého z členů vlády, tím tedy porušil podle tebe tu koaliční smlouvu. Ano, podle mě porušil koaliční smlouvu, protože to je jasně napsáno, že pokud by mělo docházet k odvolání ministrů, tak se musí jít s předsedou strany. A to je jedno, že je předseda v demisi, pořád je předseda. Mohl pan premiér říct ráno panu ministru Bartošovi konec. A pan ministr Bartoš by pak nešel na tiskovku, kde říkal, jak se maká dál, jak to všechno půjde dál. A koaliční partneři samotní, tak vzpomeňme na reakci STANu, minister Rakušan, vzpomeňme na reakci Lidovců, vzpomeňme i dokonce na TOP 09 reakci. Všichni z toho byli úplně pava překvapení, protože se to dozvěděli chvíli předtím. Není schopen říct oka do oka, rozcházíme se, aby to pak udělal po telefonu a na poslední chvíli. Jednoznačně porušil koaliční smlouvu a ti ostatní ve vládě, Lidovci, STAN, TOPka, se teďka mohou jenom zamýšlet, kdy jsou oni další na řadě.